Takže čau lidi, moje jméno je Mario. A já jsem Golmič. Vítáme vás na tomhle channelu. Jmenujeme se Golmič a Mario Vlogs. Takže se na nás určitě dívejte, budeme, teda já, když tak budu točit nějaký parodie, jako třeba co kluci nesnáší na holkách a takhle. A spolu budeme natáčet vlastně hry, jak jezdíme na longboardu a já na globeboardu a třeba nějaký vtipy. Nechceme se otočit po stejkovi, ale prostě třeba mu je to vzor, takže asi nějak takhle. Takže máte něco říct? Ne, rozhodně se mi dívejte, na nás se dívejte. Já rozhodně budu točit hand vlogy, a já na tohle. Takže když tak budeme, já třeba budu točit random vlogy. Já budu hand vlogy. Random vlog. Jo, to bylo. Budeme točit taky, třeba LP turné, ozvánky na ně a takovýhle, i když tam nebudeme hrát, ale prostě, abyste se nám přidali kouknout. Kdybyste na někoho se nekoukali, tak asi takhle. A jak tam teď dáme tohleto video, tak hned po tomto videu budeme natáčet další. A to bude pozvánka na LP turné a pak se rozhodneme, jaký budeme točit další. Takže rozhodně se na nás koukejte, dejte... Já rozhodně natočím cestu na LP turné. Já taky. Potom nám když tak dejte like, odběr, jestli ho ještě nemáte, protože už ho ještě nemáte. Takže... A sdějte toto video se s kamarády. Dejte ho třeba... Já sama si udělám na Facebooku stránku, kde budu... Fanpage. No třeba. No, spíš fanpage. A tam budu dávat vlastně pozvánky, budu tam dávat jako... Když vždycky dáváme nový videa a takhle. V nových videa budeme dávat úterý, bude se snažit obden, takže budeme natáčet vlastně v pondělí, v úterý to tam dáme, ve středu to natočíme, ještě to tam dáme. A začínáme, co to dáme. A já když tak budu natáčet i někdy v neděli, když se to povede. Někdy, tak za rok bych jsme chtěli, spíš já, třeba natočit přes Skype se Stejkem nebo s někým. Takže se na nás určitě koukejte a plus. Já nemám to nejvíc. Čau.